Pojď vole, jeden proti jednomu ne, tak se bojíte, běžíte na mě čtyři chlapy nebo tři chlapy. Uh, ono to není úplně o tom soutěžení, ale to je o bezpečnosti. Když běží ti tři, když běží ti dva, tak je to vždycky o tom, že v prvé řadě ho nezajmovat, neublížit mu, protože samozřejmě poté následují další kroky toho úkonu, třeba to, testního řízení a proto ty zásavky a ty ujny a prostě ty specialisti jsou. A to se mi strašně líbilo v té době.